Zdravím guys, máme tady vlastně Tyrgus, je to jako Darkest Dungeon, Tyrgus Electric Way, to ty názvy anglický, to je hrozně někdy z části příběh RPG, z části taktika, ano. Cena 20 euro, vyšlo k tomu artbook, jasně se majáček, dobrý. Pojmenový podle největší show ve viktoriánském steampunkovém Londýně, z části příběhu, to jsme říkali, každodenní londýnské záhadě promění v kruté zabijáky pouze. Tyrgusová sestava strongmanů, fireblowers, clownů a dalších umělců má jedinečný nezbytný talent k tomu tohoto všechno vyřešit. Máte celkem 15 architektů. Zvládáte největší show steampunk v Londýně. Jo, to se právě ukáže. Teď to zvládneme nebo ne? To je to fakt rozhodně zajímavý. Tématika. I promised myself I would never see him again. 10 years is far too soon, after what he did. Yet here I am, reporting on the least important story for tomorrow's paper. The grand reopening of his circus Electra. He hasn't lost his charisma. I'll give him that. Always giving them something new, something bigger. Something more dangerous. I've seen these two before. That's their happy face. Maybe they'll arrest Uncle. That'd be a story I could get behind. Vždycky líbí, jak ty lidi řeší, a kolik vám je? Lidi na 50 se chovají na 10, jako, tak jako, to je úplně bez předmětu. Nevím, co chci, on nechce svatbu, ale já taky nevím, co chci, tak co to je za lidi pro boha. Bože, to nebudu ani číst. Rajde. O! Oh. I do believe your rubber ball cracked his rib. Jolly good show, Grok. Places, people. Positioning matters. Balthazar, don't attack. Just move forward. Trust me. Now, show me that front blow, comrade. To nějaký okolostí, kdy nemůžu vůbec trefit, to je zvláštní. A trefím po každý.
To mě úplně asi nebaví, no. Jako to fakt zajímavá tématika. Saving life. Yes, and now if you for your God, I need to understand. Come, let he hid once. Unlike sir. I'll not have you. Ten vole hlap je strašnej, ty vado. Loadingos, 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 loadingos. Where is Dr. May? Not quite everywhere. No Dr. Mabry in here, but I do believe I spot some new talent. Chris Bobby, tell me, birth. Oh, he brought a krka, hrozný. Chceme se podívat. Já na ty lísky sotva vidím, jako. To taky nemohli ale poslat v horší kvalitě, jako. Oh, she fight too. Yes, yes, burn her very name. Je taky obyčejný, jo, takový, jako určitě dobrý nápad, to bez pochyby. Proč tam? Jo, to je samý Miss, jo, vrátky z Dungeonu tomu vás rozsekali během chvilky zase. Bertha, worth all 10 shillings for sure. Maybe even 11. No, just 10. Bylo dobrý. Protože to je tak jako jednoduchý, no. Is this fighting? Only very recent. You just endangered the scratch. Nothing a night in the sleeping car. Yvonne, so oh, and here comes Dr. Mabry. Help! Save me from more these of these. Fine trumpeting, Brock. Everyone's increased devotion inspires us all.
You won't the pillar of power. The London vanished. I just all things. That's where she'll what? Be. You don't a marvelous suggestion, eh? And this is how it's done. Small cast, huge cast. What a waste of time. You love it. Die! Wait. Die! What was that? Die! Even more bloodthirsty. Yes! And that, boys and girls, is why he's so often the main event. Ty oni pořádně ani netrefí, tady vole. To je pak nuda. Tady žádná výzva. Amelia! A map? It'll get you to the vanished bridge.